Tak nevím, jestli mě vidíte, asi ne, to je jedno. Razím do Liberce, no, svůj doboru za klukama a pak do Liberce. Takže zajímavé poznatky z cesty vám určitě s prostředkem pomocí této kamery. Jo. Tady jdu co, pití a pak na bus a jdem. Předměstí, to je jeden velký záchod. Kuku! Pojďme dělat bordel. Hej, zničili to někdo. Jděte tam samolepku. Na ten bus. Ty vole, to by bylo drahý. To by bylo drahý. Vyspoutaj, spí v tomto hotelu. Ne, můžou. Točím jenom vás, uchyláky. Další, další. Jsme zapomněli pyro. Čau, psali. Čau. Čau, lidi. Tak jsme už v Liberci. Byli jsme v KFCčku. Ve fóru udělat trošku ostru. Trošku víc, protože jsme nemohli najít pyro. Hledali jsme nějaký ohňostroje, pyrotechniku, něco, no nic tam nemají. Jo, takhle. Teď jdeme na stadion, lehce mrholí, takže zápas bude určitě zajímavý. Lehce nám, mrholí, lehoďce, takže... A lehce nám mrdá. Tady malý pája. Který chlastal v buse pivo. Ne asi, alkoholik. A my razíme dál. Jo, furt je modrej a bílej. A nosí nám pivo. Jo, kdo jiný by to dělal? Jo, no. Cu, pája, cu. Nějakou tu největší, kterou máte, aby to bylo... Plachtu na Trabant. Je tomu tu XXXL. 5xXX. No, to vůbec nevadí. To bych dál zase ne. Jo, srandu. To bych to plavo. Jo, prej srandu. Ač je jo. Ne, to polopušuje. To se na sebe, ale pak na sebe. Já, ale to už bych se mohl vejít. Kurab. Pěkný pájo, pěkný. Zase u piva. A čekáme. A stále čekáme. Já jo. Fakt jo. Pracování. Se pohledu nejde. Jo, co je. Tak nejde.
Je to cítě, jo? Já furt celé to. No ale tak to nikdo nezná. Číslo 11, David. Číslo 21, Nikolaj. Číslo 22, Petr. Číslo 23, Egon. Číslo 24, Daniel. A číslo 29, a kapitánskou pásku, Lukáš. Čau lidi, máme poločas a bereme 2-0. Super, Sali, Slovan. Tak jo, tak zase se vám zvásíme. Čau. Mě právě taky. Jo. Vypadá hovno. Nebojte si tu tady s těma kamerama, kurva. To píču, vole. Ne. Nechříkej vodu. iPhone a voda nejde moc dohromady. iPhone by držíme od něka. Co se dává boty, ne? Super, super. Hazar, přijďte nahoru! Davide, koláčky budou! Ahoj! Super, super! Paráda, hoši! Super, super. Super. Indro, nahoru! Po tiskovce! Jo, jo, jo. Dobrý, super. Ještě Egon, samozřejmě. Dám ti. Super, Egon Bůh, vole.